and trouble fox boots from Fender that. Me just a learn zero. Ahoj, Vili. Musím jít. Vidíme se večer. Cože? Ty vole, dí. Kde jsi to sehnal? To je v pohodě, neřeš. Víš, že tady mají už docela často. No, jasně. No, tak to, tak jsem si říkal, že by třeba se mohla nastěhovat. Co říkáš? Jo, to bude v pohodě. Uklidni se, dobrý. Já se budu převlíknout, jo? Co to do prdele děláš? Co pak to nechápeš? Jdi do hajzlu. Kam jdeš, vole? Ježíš, tak sorry, trochu jsem to přehnal, ale nebudem z toho dělat něco, co to není, ne? Jak vůbec můžeš říct, že se nic nestalo? Stalo se toho dost. Kdybych to aspoň mohl nějak vrátit, ale nejde to. Prosím, musím jít. A kam? Kam jdeš? Ježí Kriste, stůj! Počkej! Vile, Ježíš, počkej! To chceš jenom tak teďka odejít? Jen tak, z ničeho nic? Promiň, ale vážně už tady nemůžu zůstat. Ježíši Kriste, počkej!